Julinko, mám ti dát na prdel? Julino. Počkej, máma tě to říká. Mám ti dát na prdel? Ne. A budeš hodná? Jo. A ukaž mi zoubečky. Ty jsou krásný. A Julinko, máš mě ráda? Dáš mi pusu? A dáš mi pusu? A maminka? To byla slabá. A má tě zbít máma? Jo, zbíjí, mámo. Mám ti dát na prdel? Ne. Ne. A na hubu? Hladku, sem, na pusu. Já. Au. Au. Nepatříš se. Mama ti sežere srdíčko. Mám ti sežrat srdíčko? Ne. A pipinku? Ne. Tak. Ona nemá pipi. To je dobrá. Krémová. Julinko, a má maminka velký nos? Julinko, a má Boban velký oči, jak Homer Simpson, vybulený, magický oko. Ahoj. Viv a pač. A tamhle? Hej, ale fakt, hej. Teď v Tesku otevřeli Indiáni, ne? Tam je jako malej kluk, má dlouhý vlasy rozpuštěný, jak je černej, ne? Celá ona. Musíte mi někdo zapalovat. Proč? Jana chce půjčit. Můžeš, že ten zapalovač do ruky nepatří. Bohužel ministerstvo zdravotnictví takhle varuje. Ukaž zuby. Ukaž zuby. Se pro něj přijde do... Mama. Ukaž zuby. Jdi takhle. Máš mě ráda? Ne. Nemáš mě ráda, jo? Tak běž pryč, já tě nechci, běž pryč. Běž, já tě nemám rád a už jde žalovat. Tady dělám mému. Denny, žaluje ti. Manželkovi zířečky. Bože můj. To chtěla tvoje druhá špadrová, jo. To je jedno, ale jsem to prostě To je moje? Jo, seno. Mám od mádra. Super.